dveře. A zas. Takže zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u mého dalšího vydání z hry Asphalt 9, vítá vás opět Speedy, uvidíme, jak se nám bude v tomhle díle dařit. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit, pokud ano, tak mějte like a odběr, pokud ne, tak mějte dislike, mě to vadí nebude. Pokud nechcete přijít o mé další vydání, tak vedle odběru máte malinkatý zvoneček, když na něj kliknete, nepřijdete o mé další vydání ze série Asphalt 9. A automaticky se vám bude ukazovat moje tvorba. Někdy to denní není, někdy jeden den třeba vynechám, protože to časově nestíhám, ale na první den třeba už mám třeba na chvilku trošku času, tak vždycky automaticky natočím nějaké vždycky to videjko. Jo, samozřejmě. Vždycky podle časově. Někdy to vyjde, protože to časově stíhám a můžu vydávat každý den aspoň minimálně jenom 15 minut video nebo tak. Že? Takže asi tak. O, free, co tu máme za zadarmo? Jo, to tuto, tak to vezmeme na jasný. Daily events, to ne. Daily goals. Jdeme do Majka, ne, počkej, daily goals. Tam musíme dát tenhle úkol. Goal. To stojí 75 za ty vole. Co tu máme dál? Jo, jdeme na to. Tady máme tenhle závod. Dobře, nice. Máme tři auta, tak si jdeme naše, tak můžem. A jdeme na to. Dobré, dámy a pánové, už nebudu dál zdržovat a jdeme hrát. Emergency on planet Earth. The currency is murder, you a man of worse. They say the day is coming, drumming that you can't reverse. Watch the banner burn before the end. Into the gold. I can see we're getting late. The wheels, the wheels, the wheels of the
Sipping on my lips, sipping on a cold one, waiting for the rips. Woke up with an omen, sat it on my wrist. Black waves coming with a drop. I can feel it, yeah, it's written on the wall. Who's gonna trust when the killer is the cop? Fire in my bloodstream, water in my lungs. Waiting on the black. Thank you.
so afraid of adoring me alone. One more day, need the feeling that I know. In this space, you're dead too. I lost my way, always been out on my own. Till you came, always gave you the control. Let you take, love we pay. If you say you need my love, don't be a liar. Přijít o mé další vydání ze série Asphalt 9, tak vedle odběru máte malinkatý zvoneček, když na něho kliknete, tak nepřijete o mé další vydání. Takže já se tady Speedy se s vámi tedy loučí a uvidíme se příště, zatím čus.